Užijte si video. Chá, chá. Wow. Ahoj, Juliet. Je, ahoj. Vanessa, víš, co je? Možná mě s tímhle nápadem pošleš do prčic, ale... No víš, povídej. Napadlo mě, že by se mohla odstěhovat. Cože? Ale... Julie, teď... Vanessa, už nejsem malý štěně, který pořád potřebuje hlídat. No tak. Fajn. Nebudu ti to zakazovat, ale... že to není nikde daleko. Ne, neboj, už jsem si koupila dům a... Koupila jsem si sousedův dům. Tak to je úžasný, to je ono. Půjdu si balit. OK. No, tak snad to je všechno, no. Ahoj, za jak dlouho pojedeš? No, za půl hodiny. Udělám nám snídani. Jo. A nezapomeň, že držím dietu. Neboj. Tak to asi vezmu já. Tohle vezmu Vanessa. Au, promiň. Dobrý. Tak, tady mám já. A ty máš tadyhle to jabko. Dobrou chuť. Dobrou. No, bylo to výborný. To je ono. Ale kolik je? Pane bože. Budu muset jít. Jo, tak jo. Měj se. Jo. Tak tady by to mělo být. Au. No tak zatím to tady vypadá hezky, no. Dám si to semka. Teď jdem vybelovat. Otevři se. Aha. Já myslím, že mám vybaleno. Tak jo, pojďte se lehnout. Tady je tak měkká postel, to je super. Mohla bych se i podívat, jak je na tom s tím vybalování. Tak jdem. Au. Haló, je tu někdo? Koukám, že má už vybaveno. Haló, ty. Spáči, probuď se.
Dělej, stávej. Teď jo. Co ty tady? Jdu tě zkontrolovat. Že nemusíš zkontrolovávat. Není mi 5. Já vím, ale stejně. To ano. A co jinak? Nejde tam smutno? Jo. Tak jo, promiň, už budu muset. Čeká tam na mě Leon už před divadlem. No jo, no. Tak čus. Ahoj. Užili jste si video? Já doufám, že jo.